Ahoj, zdravím z Gaming House of LA. Někteří z vás podle mě tohle prostředí znají. A jelikož to nějaký pátek v streamu, že jo? A chtěl bych vám takhle v rychlosti nesmírně poděkovat za podporu, kterou jste mi ukázali na YouTube za poslední týden. A díky kterým té podpoře jsme dosáhli 10 000 subů, což je pro mě první milestone, jako kdyby. První krok k tomu, abych to někam dotáhl na YouTube. Takže díky moc za to. A tím, že vám chci poděkovat, tak jsem si pro vás připravil soutěž o RPčka. Stačí jenom, abyste napsali do komentářů na YouTube chci RPčka a budete automaticky zapojeni do té soutěže. Potom to všecko vyhlásím na Facebooku, kdo bude vítěz těch RPček. Bude se jednat o 10 euro RPček na evropských serverech. Každopádně sledujte Facebook, na kterým ohlásím toho vítěze. Tak jo, díky moc. Čau. Jo a ještě, málem jsem zapomněl vám sdělit můj plán s YouTubem. S YouTubem mám plány následující. Chtěl bych vydávat videa hodně často, minimálně jednou za dva dny, aspoň jedno video. Ty videa budou převážně vlastně highlighty ze streamů, nebo jednotlivý highlighty z jednotlivých her ze streamu. Ale potom jsem taky přemýšlel o tom, že bych začal dělat videa ze svého života, abych vám vlastně ukázal, jak takový pro gamer funguje, jak žije, co a jak dělá celý den a takhle podobně. Takže to nebude jenom o hrách a tak podobně, ale bude to i o něčem jiným. Jo.